Naším dnešním hostem je Martin Michek, motokrosový závodník, mistr republiky, ale taky závodník Paříž-Dakar. Martine, ahoj, vítám tě u nás ve studiu. Ahoj, ahoj, vítám všechny diváky a doufám, že se jim naše poslouchá nebo naše dneska povídání bude moc líbit. No tak pojďme k němu. Skončila ti motokrosová sezóna, tím bych asi začal. Kolik jsi měl odpočinku po ní a jaký v letošní sezóně byly úspěchy? Hele, je to tak, skončilo to před 14 dněma, cirka 14 dní, takže já jsem rád, protože byla dlouhá sezóna, měli jsme to někdy od dubna až do teď, takže fakt to bylo dlouhý. Krásný závod, já musím říct, že letos to bylo hodně náročné na počasí, protože počasí nám vůbec nepřálo, bylo bahno a musím říct, že v bahně se jezdí mně teda osobně trošku hůř. A říkám, nebyl to co závod, tak pršelo, bahno, jako opravdu těžké podmínky a bylo to taková loterie, takový vabank, jak pro nás, tak pro techniku. Ale já si myslím, že jsme se to s tím, jakoby i já, i moji kolegové se s tím vypořádali velmi dobře. Vodili jsme sezonu, já jsem byl hrozně moc rád, že tuhle sezonu jsem momentálně dokončil bez zranění, protože ty dva roky předešlý jsem měl ty problémy docela dost velký. Začalo to na prvním závodě mistrovství České republiky v Dalečíně, kdy prostě jsem měl, dá se říct, selhaly mi játra a musel jsem být odvezený do nemocnice. Vypadalo to teda, že to nepřežiju. Potom diagnóza byla taková, že bude potřeba transplantace a nakonec, co jsem takhle od primářů, doktorů zasl, že mám prostě hrozně moc velký štěstí, že z 15 lidí to 14 až 13 lidí nepřežije a jeden se z toho dostane, takže já jsem měl taky to, trošku to štěstíčko se z toho dostat. Nicméně někteří lidi si myslí, že jsem blázen, že protože mám rodinu, že znovu do tohohle sportu jsem šel ten další rok. A jak jsem říkal, to jsem to měl bez zranění, což jsem hrozně moc rád. Nicméně, já nevím, na to všem říkám, oni mi říkají, že jsem trošku blázen. Já říkám, já to trošku o sobě vím, jo, ale... To my tady máme rádi takový blázny, jako jo. ale já zase říkám, já prostě ten život si musím užít a nejenom jenom prožít. A ty lidi kolem mě opravdu nabíjím tou svojí energií a s tím, že prostě si ten život užívám a snažím se ho prostě užít a snažím se bavit ty lidi, fanoušky, moji rodinu, aby byla spokojená a moje manželka možná s tím s něčím vůbec nesouhlasí. S Dakarem já jsem si teď představil tu spokojenou manželku jako při těch tvých aktivitách. Určitě manželka řekla i do médií a takhle, že s tím jakoby nesouhlasí, ale ona ví, že nedokáže, že je horší, abych ležel doma na gauči. Je to taková droga pro tebe, z který se nedá úplně jako vypadnout? Je to droga, která prostě naplňuje mi ten život, jo. Ať ten rodinej, protože já potom tu energii, kterou já mám z té motorky a vím, že to prostě k tomu životu potřebuju, byť je to, ať je to jakýkoliv sport energický, prostě mi to dodává a to já potom předávám doma, předávám to tím fanouškům a snažím se, aby ty fanoušci se mnou to sdíleli. Byť i někde v některých závodech můžou být, jakože se ukazují v České republice na motokrosech, tak nemůžou být i na tý, jak jsme nakousli na Dakaru, tak tam nemůžou být, ale můžou tam být u té obrazovky a můžou tam být ten online se mnou. Jasně. A v tu chvíli, když je člověku nejhůř, tak ví, že tam ty diváci a ty fanoušci jsou a že stojí za ním a že ho podporujou, tak já jsem takovej, že srdce sportovce se nedá vypnout jako rádio. To prostě nejde. Měl jsi nějaký odpočinek vůbec po té motokrosové sezóně, protože Dakar se blíží, startuje vlastně na přelomu roku, tak byla nějaká šance si odpočinout nebo seš v plném tréninku a připravuješ se? Malinko jsem si odpočinul, opravdu jsem si, jak říkám, odfouk 14 dní, kde jsem se prostě povinoval té rodině, tomu svýmu synovi malýmu, manželce, která teď prožívá krušný chvíle, protože už to asi můžu říct, nebo čekáme druhý miminko. Takže máme tady zaplý telefon a čekáme, jestli nám neutečeš ze studia. Já taky doufám, že to takhle nebude jenom kratší, že bychom to prodloužili třeba na týden tenhle podcast s námi. A tak jsem se povinoval oproti té rodině, aby mě zase nabila na to, abych, protože teď jsem v tom tréninku už na tu přípravu na ten Dakar a opravdu toho času se snažím doma trávit. Dá se říct, mezi tréninkama jezdím domů, jestli jdu třeba na plavání, jedu domů, jestli jdu třeba běhat, potom jedu domů, jestli jdu do posilovny, tak potom jedu domů. Snažím se to s nima trošku trávit, ale přijdou i ty, takový ty
ty přípravy k tomu Dakaru na té motorce, kde musíme vyjet do nějakých těch opravdu exotických zemí, kde je teplo, poušť a otevřený prostor. Takže to je třeba na 14 dní mimo domov. Kdy tě to napadlo vlastně, že pojedeš na Dakar? Ty letos by si se měl účastnit po třetí, je to tak? Po čtvrtý, takže třikrát už jsi byl. A byla to taková tvoje klukovská touha, že by si jako se tam chtěl podívat? Nebo jak tě to napadlo? Já teď momentálně píšu i o tomhle celým knížku mojí, kterou budeme vydávat z nakladatelství Albatros. Píšeme celý takovou mojí biografii a bude se to jmenovat Pyramida snů Martina Michka. Já mám takovou tu svoji, abychom se k tomu dostali k té tvý otázce, já mám takovou tu svoji pomyslenou pyramidu snů, kde prostě člověk dokáže, co bys něco chce, jde za nějakým cílem a já se nebojím cíle říkat. Protože já si myslím, že když se ten cíl vysloví, tak už seš přibližuje se k němu blíž a blíž, než když ho máš jenom sám v sobě. Takže možná to jsou někdy malinko vyšší cíle, to jsou, ale člověk je musí mít, jinak by to prostě nedokázal takový věci, který chce. A opravdu vítězové, který se jdou za těma svýma cílama, tak to prostě nějak jakoby dokonávají. Já jsem chtěl jezdit motocross, chtěl jsem zažít to vítězství. A s každým vítězstvím člověk se chce posouvat dál, takže vyhrál jsem mistrovství republiky. Teď si vyhrál mistr republiky, vyhrál jsem mistr republiky. Tak bych jsem chtěla vyhrát mistrovství Evropy, aspoň závod. Vyhrál jsem ho, pak jsem vyhrál mistr Evropy. Jo? Takže ta pyramida skládám a skládal jsem ji opravdu v tom motokrose hrozně, hrozně moc vysoko, protože jsem 18-násobný mistr republiky, dvakrát více mistr světa, 3D mix 3 a 4x mistr Evropy. Jenom jeden mi tam chyběl, takovej ten hřeb toho motokrosu, když jsme bojovali o ten titul mistra světa, tam mi ušel o 6 bodů, nějakých 250 bodech, on měl 250, řeknu, a já jsem měl 244 bodů za celou tu sezonu, takže 6 bodů tam bylo a šlo to opravdu krásně. První rok, co jsem to začal, byl jsem třetí celkově, pak jsem byl druhej a ta třešnička být mistr světa, bohužel nepřišla. To nepřišlo, ten vrchol, ale já jsem se vydal v hlavě, protože jsem dostal nabídku od pana Krajčoviče, momentálně šéfa týmu Orion Motorsingu. A tuhle myšlenku on moc dobře věděl, komu to říká, protože on moc dobře věděl, že já to nenechám spát a že to nenechám uležit. Že ta ambice tam jo, je. Že ta ambice tam je a přišla prostě s tím, je to možná už 6 let zpátky, takový to škaredý naťuknutý toho člověka, který má v sobě ten adrenalin, jo. Ale pojďme k těm ambicím. Ty, jak jsi to řekl, tak se rád posouváš. V loňském roce jsi byl 10. Byl tam samozřejmě nějaký zranění, byl tam nějaký pád, mohl si být daleko lepší. S jakou ambicí se chystáš na ten 4. ročník tvůj? A jaký ty sny jsou vlastně, no? Kde je ten vrchol třeba v tom Dakaru, kam by se chtěl dostat? Tak ten vrchol je vždycky u každého sportovce be on the top, být úplně nejvejš, jo. I můj sen to je, jo. Vím, že by bylo krásný, kdyby třeba nějaká ta fabrika z těch výsledků, řeknu to na rovinu, sen každého sportovce být v těch nejlepších týmech, v těch fabrických týmech, jo, to je i můj sen. Můj sen je prostě zvednout diváky ze židle. Já prostě mám úplně vrytej, mám hrát zimní sporty, mám úplně vrytej olympijský závod Kateřina Neumannová, když dělal do cíle. To prostě, já taky mám to před očima. To prostě bylo nádherný, národ tom semklo a všichni jsme si to užili. Takže něco takového by jsem prostě chtěl zažít a chtěl by jsem to před i tím vákom, by to zažili u těch obrazovek nebo u toho lifetimingu se mnou, což je takový jakoby můj další takovýhle cíl a pochopitelně cíl přivez si domů toho krásného beduína, no. Ale i když to je vždycky se nohama na zemi, ale cíl to prostě je. Je od toho motokrosu vlastně k tomu Dakaru jakoby nejblíž v té motorkářské prostě jakoby komunitě, nebo jak je tam vlastně jakoby rozdíl té přípravy, trénování a pak i toho závodu třeba proti tomu motokrosu? Motokros je šíleně náročný sport fyzicky. Byť to jakoby laicky lidem vůbec jako nepřipomíná, mysleli si, že si sedneme na motorce, jdeme se projet. Nicméně my jedeme na 190 tepů, na svoje, dá se říct, úplně maximálky tepů 30 minut plus 2 kola, jedeme to dvakrát za ten den, plus jsou tam ještě tréninky dopoledne.
A je to teda velký masakr, protože ta trať se rozbíjí, není rovná a opravdu to člověk musí držet celým tělem, musí na tom mít extrémní fyzičku. A já si myslím, že, jak jsi se ptal, jestli to je trošičku, jako se přibližuje, já si myslím, že ten motokros se přibližuje k tomu Dakaru, jo? Protože jsou to dvě kola, je to, dá se říct, hlína, poušť, jo? Takový ten terén, který mi není úplně neznámý, protože i v tom motokrose trénujeme na hlíně, na písku, sice ne přes duny, jo? Ale prostě ten terén tam je a malinko vím, jak se, jak se chová. Plus ty řidítka, je to takovej, dá se říct, dneska říkají, že i ten Dakar je hodně se styluje do takový rychlostní a je ten motokros je prostě hrozně rychlej. Jo? Ještě by tam můžeme tam zahrát s tím, že tam může být ještě v tom figurovat enduro, že to je tomu taky podobný, protože když jsou tam opravdu třeba nějaký ty trialové sekce, tak to zase ten endurista v tomhle tom je lepší než já, ten motokrosař. Jo? Ale opravdu je to hrozně podobný a myslím si, že ten kluk třeba, co tam jezdí třeba silnice, tak my, motokrosaři, enduráci proti němu máme jako velký náskok. Řekni mi, bavili jsme se o tom, že jsi byl v top 10 a samozřejmě je to ambice i pro ten letošní rok, ale jak ta špička je vyrovnaná a co udělat pro to, aby si se těm nejlepším přiblížil? Jo? Cítíš sám třeba, kde máš ještě v něčem rezervu, na čem jsi zapracoval? Ono to byl krásný výsledek. Top 10 bylo úplně úžasný, protože tam máme plno továrních jezdců. Dneska hodně jakoby je tady proslulá kamionová třída, jo, u nás, protože Loprice, klobouk dolů, co tady prostě dokázal. A já kdybych to tak jakoby i divákům, posluchačům přirovnal, tak letos teda bude to bez Kamazů, ale u nás v té skupině těch motorek je třeba 150 motorkářů a když to řeknu, já jedu proti takovým 7 až 8 týmům typu Kamaz, jo, protože tam máme fabriky Honda, fabrika Husqvarna, GasGas, fabrika KTM, fabrika Hero, fabrika Sherco, fabrika Fantic a to mají všichni po 4 jezdcích. Takže to, co vůbec se jako do 20 dostat, je neuvěřitelný a to, co se mi povedlo, 10. místo je opravdu krásný vyrovnání nějakého historického českého rekordu po nějakých 27 letech, což je neuvěřitelný. A ten náskok prostě fabriku, když to řeknu, fabriku v garáži nedohoníš. Jo? Fabrika má, když to řeknu, neomezený, jasně, skoro neomezený v uvozovkách finance na to, aby mohla odjet s klukama do Chile, Dubaje, Saúdské Arábie, trénovat. Hlavně trénovat tu navigaci, která prostě musí být absolutně automatická. A já, když to řeknu, já kluci najedou, ty fabricky najedou 50 tisíc, 60 tisíc kilometrů za rok s tou navigací. A ještě podotknu s tou navigací, protože se k tomu vrátíme. A já najedu třeba 3, kdybych najel letos 5 tisíc, byl bych neskutečně rád, neskutečně za to hrát. Ale to je hrozně, sám vidíš, to číslo je ohromný rozdíl. A v tom je to největší gro. Pochopitelně dneska ty motorsporty k typu Dakar a rally a i motocross jsou docela dost nákladný. Něco stojí Dakar, když to řeknu, Dakar bude stát na jezdce 3 až 4 miliony, ale to neviditelný, další ta příprava, jasně, to je ještě jednou takový balíček, takže to jsou ještě jednou 4 miliony vůbec na to, aby se ten člověk připravil a ukázal tam, co umí. Jo? Kdy letos odjíždíš a motorka už je připravená, jak to všechno spěje? Ono se jsme v listopadu, prosinec se neskutečně blíží, takže jaký jsou ty deadliny? Tak máme nakládku, máme nějakého 27. 28. myslím, že listopadu. Takhle ten poslední týden v tom listopadu máme nakládku, kde teda celá technika musí jet do Marseille, tam se to naloží. Dá se říct, přijede se tam, předej se motorky, klíčky od aut, už tomu organizátorovi, ten si to všechno nakládá potom do kontejneru. A my už potom jenom odlítáme tady z Česka, letos to pojedeme asi zase českým speciálem, poletíme a letíme z Česka po Vánocích 26-27, protože letos organizátor udělal hodně velkou změnu, začíná se prologem 31. prosince 2022. A potom pokračuje 14-denní túra, ne 12, ale 14 nám letos dali
v první 14 dnů v lednu, takže opravdu dlouhá šňůra to bude. Jak se ti bude odjíždět, když máš doma rodinu, malého chlapce a teď čekáte holčičku, pokud vím, která se narodí během pár dnů, jak bude ta hlava čistá na to závodění? A... Já doufám, že nás nebudou poslouchat ženy, manželky. Určitě nikdo to neslyší, takže můžeš otevřeně to tady říct všechno. Já se těším na tu dovolenou. Ne, bude to záhul, klobouk dolů všem opravdu maminkám, když se jakoby starají plný úvazek 24/7, protože já mám doma ďábla tříletýho, teď ho slavil 3 roky a to je 24/7 a od 2 let už mi nespí ani přes oběd. Jo? Chceme hrozně moc, ale on prostě ne, aby mu něco neulítlo a vím, že to je prostě záhul a teď si myslím teda, že narodí se nám druhý miminko, dcera se mi narodí, takže to bude o to ještě větší záhul mít 2 a já odjedu, takže byť v srdci mi to tady drásá, že je tady nechám, ale na druhou stranu si říkám, bude to dovolená. Takže tak, no. Když jsme u těch dětí, tak ty kromě toho, že teď jsme se věnovali tomu závodění a jak motokrosu, tak Dakaru, tak se věnuješ i dětem. Máte vlastně cyklokroužek, ty tomu neříkáš úplně trénink, říkáš tomu cyklokroužek. No, my to máme takový pojmenovat ještě trošičku jinak, do cyklistiky úplně ne, ještě to máme jakoby motokroužek. Takže máme to pojmenovaný schválně prostě kroužky, protože já dělám i soustředění, dělám i různý tréninky osobní, soustředění třeba po 3 dnech, po týdnu i u nás, i v zahraničí. A teď jsem tady jakoby vymyslel nový projekt, prostě pomoct tím dětem, ale chci to udělat formou kroužku. Nechci, aby to byl vůbec žádný drill, chci, aby to byla, aby se naučili jezdit. Jo? Ve finále nám tomu stačí menší plac s nějakými skokánkama, co mám tady u Roudního v Českých Budějovicích. To jsem chtěl říct, že to je vlastně tady regionální v Roudným. No, je to tady kousek 4 km od Českých Budějovic Roudný, kde teda já i žiju, bydlím. A tam máme takovou tratičku. A je to takový prostě spojení spíš opravdu s tou hrou, s tím, aby se děti naučili na motorkách hejbat, rozjíždět, brzdit, vůbec stát, jo, a takovou tu dá do nich to ten první, dá se říct, dobrý impuls, protože hodně lidí začíná, ale neví, jak začít. A já jim k tomu dám takový návod, tak aby to dělali od začátku už správně. Už o té přípravě už si trošku mluvil, ale co všechno je potřeba mít vlastně tak nějak natrénováno, naposilováno, naběháno. Ono asi všechno to patří, jak jsi řekl, tak je to hodně fyzicky náročný, ale co ta příprava nejvíc ti jakoby stojí? V posilovně seš nebo jezdíš na té motorce? Nebo co? Když to řeknu, jakoby čas. Čas je opravdu v tomhle drahocený, protože ten utíká jakoby hodně rychle. Člověku se třeba nikdy na ten trénink nechce, ale já jsem takovej, že jako když já na ten trénink nejdu, tak mi to hledá v hlavě, že jsem proto neudělal to, co jsem proto mohl udělat. Jo? Takže ten čas strávený, ono se řekne trénování na motorce, i když třeba trénuju tady motocross, je to poblíž Jižní Čechách, máme hodně tratí, máme Kaplice, Kluky, a mnoho dalších. Ale Netolice. Netolice, ano. A já prostě ráno třeba v 10 hodin naložím tu motorku, teď člověk se než se někam dopraví, teď má 3hodinový prostě trénink s nějakýma pauzama, pochopitelně ne 3 hodiny v kuse, pak přijede zase cestu domů, když cestuje třeba někam do Strakonic, Budějic nebo z toho Roudního, tak je to hoďka a půl tam, hoďka a půl zpátky, tak 3 hodiny na tom tréninku stráví, tak je to 6 hodin, přijedu domů a neznamená to, že si jdu lehnout, jdu se osprchovat, ale musím připravit, protože tréninky si připravuju já sám, motorku na tréninky, takže to musím umýt, vyčistit, připravit a opravdu ten den, když třeba jsem na té motorce, tak si jdu lehnout někdy v 8-9 večer do postele celý hotovej a druhý den hned začíná třeba, dá se říct, ta suchá příprava, kdy prostě od rána jdeme, od 8 hodin jdeme třeba posilovat, potom odpoledne se jde proběhnout, a k večeru třeba jdeme si na nějaký výšlap, byť je to tady nedaleko Kleť nebo Kluk, jo, takže tam si jdeme tak jako proběhnout, vyšlápnout a pochopitelně, když k tomu Dakaru jsou potřeba i větší túry, tak už potom opravdu jedeme nikam dál a jdeme vyšlapovat celý den. Martine, já moc děkuji, že jsi udělal čas, protože se blíží doba tvého odjezdu, že jsi našel v rámci tréninku a i rodiny tu
ten čas prostě si tady popovídat. Budeme tě bedlivě sledovat, protože se těšíme na to, že tu emoci přeneseš prostě z toho Dakaru i na nás a budeme ti fandit. Nevím, co víc ti popřát. Samozřejmě, aby se rodině dařilo, aby se rozrostla a byli jste prostě krásně takhle ve čtyřech a hlavně, aby si přivezl úspěch a ve zdraví se nám vrátil a budu se těšit, že si pak v lednu nebo v únoru popovídáme o tom úspěchu. Takže jo. Díky, že jsi přišel na rozhovor. Já taky moc krát děkuju a děkuju všem divákům, kteří budou s námi, s vámi, se mnou a od ledna, respektive 31. prosince nám to začíná. Takže tak. Buďte s námi. Držíme palce a fandíme. Díky moc. Jo? Díky. Naším dnešním hostem byl Martin Michek, motokrosový závodník, ale taky závodník Dakarový.